Nakladatelství Maranata uvádí audioknihu Gerharda Paderace Bůh před soudem. Čte Zbyšek Horák. Kapitola 11. Více než operace krásy. Z mrtvých vstání věřících. Chvíli mlčela. Zdálo se, že odpovědí na jednu otázku vyvstanou vždy nové a nové. Jednu z nich právě položila. Mluvil jste předtím o vzkříšení z mrtvých? Jak si to mám představit? Nebudeme tu jen tak plachtit jako duchové? Určitě ne. Když se Ježíš po svém vzkříšení setkal s učedníky, Vyzýval je, aby si na něj sáhli, aby v pravém slova smyslu pochopili, že není jen pouhý duch. Také s nimi jedl, aby dokázal, že je stále člověk z masa a kostí. Tak jako předtím? Ano. To mimochodem ukazuje, jak velká byla jeho láska k nám. Navždy se spojil s lidmi, když přišel na svět jako dítě. Jako náš zástupce, sedící na trůnu vedle svého otce, má stále lidskou podobu. Ale nechápu, jak to s námi a tím vzkříšením bude. Chvíli jsem přemýšlel, nenapadala mě však žádná vhodná přirovnání. Potom jsem řekl, některé televize nabízejí ženám s různými vadami krásy zaplacení operace výměnou za to, že jim dovolí proměnu natočit a odvysílat. Ano, už jsem o tom četla, ale ještě jsem to nikdy neviděla. Jeden z těchto pořadů jsem viděl. Na konci předvedli výsledek celé rodině. Neuvěřitelná proměna ženy je dojala k slzám. Diváci mohli vidět fotografie z doby před a po zákroku. Bylo to opravdu poutavé. Ale dokonce ani tato enormní proměna se nedá srovnat s tím, co se stane při vzkříšení křesťanů. Sice se jako běžný pojem používá z mrtvých vstání nebo vzkříšení, který se hodí i k Ježíšově zážitku, ale u zachráněných křesťanů je výstižnější pojem nové stvoření, protože od Boha ve skutečnosti obdrží nové tělo. Bude podobné našemu dnešnímu tělu nebo úplně jiné? Pavel, jeden z Ježíšových učedníků, napsal, že se budou lidé tělesnou krásou rovnat slávě Ježíše Krista. Budou mít tak dokonalé tělo, jako Adam a Eva v ráji. A to nejlepší na tom je. Kdo byl starý, nemocný, slabý nebo ošklivý, bude potom zdravý a krásný, výkvětem lidství. Především budeme moci obejmout mnoho našich milých a slavit opětovné setkání s přáteli. Co pak se navzájem poznáme, když umřeme jako staří lidé a po vzkříšení budeme mladí a atraktivní? U některých z nás to možná bude trvat déle, než se vzájemně rozpoznáme, stejně jako když dnes někoho potkáme po dlouhé době. Poznáme je třeba podle charakteristických rysů ve tváři, když se usmějí. Vy jste ale fanatický blázen, vyhrkla najednou paní Neumannová. Promiňte, ale tomu nemůžu věřit. Jak to bude možné? Když ležel člověk stovky nebo možná tisíce let v zemi, nezbude z něj přece nic. Je rozložený a rozprášený po okolí. Jak může být opět oživen a stát se stejným člověkem, jakým byl předtím? To přece nejde. Máte naprostou pravdu. Z lidského hlediska je to nemožné. Stejně tak nemožné jako stvoření prvních lidí. Bůh to však očividně zvládl, jinak bychom neexistovali. Když je mohl vytvořit z neuspořádaného materiálu, může také zachráněným stvořit nová těla a znovu jim dát jejich osobnost, kterou rozvíjeli v tomto životě. Není v žádném případě odkázán na složky, ze kterých se skládáme dnes. Navíc to stejně není možné, protože podle biologů se složky našeho těla vždy po několika letech kompletně vymění. Dokonce my lidé dnes umíme s našimi technickými možnostmi ukládat velké objemy dat a dokázat nevšední věci. Vzpomeňte si na klonovanou ovci Doli. K vytvoření téměř identického zvířete stačila genetická informace z jedné jediné buňky. A Bůh toho umí ještě mnohem víc ukládá všechna potřebná data o každém člověku, který kdy žil, do svého mozku. Jako stvořitel nemá problém stvořit znovu každého z nás. Potřebuje k tomu jen a pouze informaci, žádné součástky. Jde v skutku o znovu stvoření, ne o probuzení k věčnému životu, zdůraznil jsem znovu.